ta podstata je, že pan ministr 14 dní mlčel, takže když už nic jiného, tak si 14 dní mohl promyslet, jakým způsobem to vysvětlí. To je obrovský časový úsek, to je úplně neuvěřitelný. To by za nás takhle nebylo. To za nás by právě byl ten mediální hon. A za nás všichni poslanci bychom byli, za náma by byly kamery. Tak co má odstoupit ministr, nemá odstoupit ministr? Těch 14 dnů. A po těch 14 dnech přijde pan ministr s vysvětlením, kde zalže, poté, kde se omluví poprvé. Pak se omluví za tu lež, kterou řekl v té omluvě. Teďka vlastně vůbec nevíme, jestli se to tam dozvěděl v 19 hodin, v 18.26, jak jsem si přečetl. Kdyby to tak bylo, tak by to mimochodem ukazovalo ještě horší věc, než že totiž tady nefungují základní komunikační linky na úrovni vlády a bezpečnostní rady státu, kde místo předseda vlády se to jakože dozví z nějaké SMSky z mobilu, který nemá v té chvíli zapnutý, jak jsem pochopil v momentě, kdy už 2,5 hodiny se o tom mluvilo na sociálních sítích, v médiích a podobně. Tak já nevím, co je horší.